Ahoj a vítejte všichni zpátky v Hogwarts Legacy. No a musím se teďko za první epizodu bohužel trošku omluvit, protože i když jsem si myslel, že jsem všechno nastavil strašně správně, krásně, že to šlo hezky vidět, no, nešlo to vidět, vole. Bylo tam hodně tmavých momentů, kde víceméně nešlo vidět nic, i když prostě jsem na televizi, když jsem to hrál, viděl úplně pěkně. To znamená, že prostě při nahrávání muselo dojít k nějaké chybě nebo něco. Tohle jsem se snažil ještě napravit opětovným přerenderováním toho videa, jo, s tím, že tam potom jsem tam zvýšil a podobně, takže to znamená, že ten výsledný part, který jste vlastně viděli, tak byl přerenderovaný po druhé a víceméně furt to bylo jakoby tmavé i tak, jo. Nicméně teďka jsem na tuhle epizodu zvýšil ten jas, už by to mělo být prostě světlejší. Uvidíme, co z toho vznikne nakonec. Já to na té telce mám strašně přesvícené teďko. Nevím, jak to bude ve výsledném videu. Pokud to bude vypadat dobře, to samozřejmě nechám, že jo. Tak jo, Fred Potter. Jsme tady teďko teda v ZMIJOZELSKÁ koleji. To znamená, že dneska budeme tak nějak tady asi prozkoumat tohleto místo. Trošku se tady porozhlídnem, co tady je, co můžeme tady dělat, co nemůžeme. Rozhrál jsem si tady i druhý save, tam jsem šel za Mrzimor. Za Mrzimor z jednoho prostého důvodu. Vy tam máte možnost, když jste na té koleji, se dostat do jedné mise, která se odehrává v Azkabanu. Jo, četl jsem někde, že vlastně se tam dá dostat jenom pomocí Mrzimoru. Pokud jste v jiné koleji, tak máte víceméně smůlu, jo, takže tam bohužel prostě byla jenom tahle ta možnost se dostat do toho Mrzimoru a potom tam někde postupovat dál, jo, a to jsem každopádně odbočil, to prostě jenom víceméně to je na mém druhém saveu. Je bitch, vesměs to jabko. No, nicméně, teďka vlastně minulá epizoda, ta první, měla vyjít už včera. To znamená v úterý, akorát můj upload nefunguje víceméně, jo, protože já teďka si dělám nový internet. Teďka právě čekám na hovor, než se mi tady někdo ozve, jakoby nový provider, který teďko vlastně momentálně maká na novém internetu, jo, takže momentálně prostě teďko by tahle epizoda druhá měla vyjít hnedka po té první, nebo dejme tomu v jeden stejný den, abych jakoby dohnal ten včerejšek, jo, takže tak. Jo, no jasně, jo. Jo, takže tolik teda k úvodním informacím, teďka budu mít krásný upload a v podstatě nebude žádný problém s vydáváním jako takovým, jo. Tak jo, každopádně máme tady nějaké nové postavy, Imelda, Ominis a Sebastian. Počkej, to můžu roztočit, yes, roztoč to pořádně, roztoč to baby, haha, tak. Can I help you? You're the new 5th year. I'm Sebastian Sallow. Welcome to Slytherin. Thank you. Not everyone has a ministry escort to school. He was a friend of Professor Fig's who merely joined us for the ride. Still, impressive. Dreadful way to go, poor fellow. Glad you and Fig are all right. Yep, bohužel přepadl nás z minulé části drak, který rozhodně tam nebyl jen tak náhodou, jo, musel ho tam někdo prostě summonout nebo nalákat nebo něco, no. I was exciting, I was terrifying, vole. Professor Fig and I were lucky to escape with our lives. Indeed. And how did you escape? It's all still a bit of a blur, to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. What book were you reading? A spell book I picked up. Has a few interesting things, but not exactly what I was looking for. I'm sure you'll find out soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. Jednoznačně. Are you saying some spells aren't taught at Hogwarts? Which ones? Seems I may have met a kindred spirit. That is a conversation for another time. It was good meeting you. Good luck today. No jasně. Takže budeme se učit tady i nějaké spely mimo bradavice. To zní celkem najetě, nebudu lhát jako, jo. A trošku možná nebezpečně. Might want to think that again. Ugh, not going to move there, are you? Here, watch this. Don't say I didn't warn you. Checkmate. Told you. Slabko. You should have listened to me. Ah, I know who you are.
You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are legendary. Ty vole, to je egoistka, to není možné. We handled it. And I think you're underestimating the nature of a dragon. A broom would have been kindling. Ha, not the way I fly. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kogawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. Hodně lítáš. Do you have a lot of time to fly during school? I make the time. There's nothing like swerving through the spires of the castle and around the Quidditch pitch to clear the mind. Goodbye, Imelda. Nice meeting you. Přesně, šachy nás nezajímají. Tak, a tady je další teda cápek, počkej, kde je? Tady. Oh yeah, baby. Co tam vidíte pěkného? Holy shit! Vždyť to je živé akvárko, můj bože! Okay. I think I heard one. Doubt mermaids find us that interesting. Ah, based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new 5th year. I'm Ominous. On je slepý, ne? Co má s Nice očima? to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. Wow. Well, if I'm going to make my mark here, I had to start right away. You're definitely in the right house. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here, though I doubt you'll need it. Were you expecting to be sorted into Slytherin? Most certainly. My family on my father's side are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Not something I'm especially proud of, mind you. He was obsessed with blood status, a pure-blood maniac. Unfortunately, most of his descendants do not fall far from that tree. Yep, to všichni jistě dobře víme, že jo? Did that student say he thought he heard a mermaid? Yes, but I've never heard of a mermaid showing up outside our common room window. It is fun to play along, though. Been known to keep some first years on the lookout for hours. Jasné. Budeš tady dělat prdel z bažantů, že? Což vlastně víceméně jsem já, když tady jsem, jakoby hnedka první 5. rok. Is the new 5th year Slytherin in here? Professor Weasley's waiting for you just by the stairs. Okay. Wow. Okay. No, já bych si to ještě rád teda porozlídl, jako co tady je a tak. Jestli tady něco ještě nemůžu udělat. Jo, tohle je každopádně ZMIJOZELSKÁ jakoby kolej tady. Jo, což mega pěkný bych řekl. I vlastně každá ta kolej vypadá hodně pěkně. Já jsem právě teďka u toho Mrzimoru taky a tam tež to není vůbec špatné. Tam i ty dveře jsou tam takové dokulata, úplně mi to přijde, jako kdyby tam bydleli hobiti, ty vole, ale tak to už zase trošičku jiný svět, no. No dobré, pojďme teda za paní Weasleyovou. Potřebujeme se tady trošku porozhlídnout po celých Bradavicích, je. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a 5th year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Wow. Yes, your ordinary wizarding level exams. Ordinary wizarding level, wow, jakože sova. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. Oh. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a 5th year.
you would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Jistě, paní Weasleyová. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. OK. Počkej, tady něco mám ještě. House chest. Ještě ji nemůžu ani otevřít. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Jakože všechny ty papírky budu muset sbírat, že jo? Bych řekl, že to je ono. And educate yourself about wizarding lore. Do keep up. Ty vole. Why don't you cast Revelio on that statue and see what details the field guide can provide? Revelio. Žádný problém. A, collect. Wow. Kelpie statue. Dobré, můžete mě asi přečíst, I guess. Já to nebudu jakoby překládat všechno tohle z toho, klidně můžete pauznout. Přečíst si. Tak. Tady máme teda nějaký progres, náš level. A Field Guide Challenges jsou jediný teda způsob, jak dostávat tyhle ty experience jakoby body, že jo? To znamená, jak levelovat naší postavu. Nějaké challenge, které můžeme plnit. OK. A tady jsou combat, quest, exploration, field guide pages, room of requirement. Dobré. Takže budeme muset, jak jsem říkal, nacházet teda všechny tyhle ty stránky, tyhle ty papírky. Gear appearance reward. Jo, takhle, dostanu za to brýle. Wow, děkuju. Brýle se vždycky hodí, že jo? Hlavně, když je nepotřebujete a máte normální zrak. A tak třeba to jsou nedioptrické, že jo? Já taky nosím nedioptrické brýle, protože to vypadá cool. Jakoby, samozřejmě, na mě cool, jo? Nevím jak na ostatních. Mrk, mrk, jsem už trošku jako tam ta borka, tež jsem tady egoista. Bitch! Let's go! Já z toho nikdy nemůžu jako tady toto. To je tak zatraceně epické, jako nevím, kdo to vymýšlel tady tohle, tak jako zaslouží si asi, nevím, nějaké ocenění nebo tak. Ocenění na designéra roku. Hej! On se pohl. Já se divím, ty vole, když jsem tady v Bradovicích. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Dobře. Tohle to, pokud se nepletu, by mělo být fast travel tady po Bradavicích. Bla bla bla, jasné, to znamená, že to jsem teda, jo, Grand Staircase. Jo, počkej, cože to mám to? Grand Staircase, no však jo, vole. Tak, takhle. Jo, to znamená, že tady právě jsme na tom, jasný. A the right side jo, tam je astronomická věž, knihovna a greenhouses. A my teďka teda chceme, jo, tady do knihovny. Bla bla bla. Central Hall, boom, yes. Jo, takže tady tohle to slouží jako vlastně fast travel, jo. Přirovnal bych to ve dvojce Harryho Pottera. Příčná lice! Debil. Nechápu, jak to dokázal tak posrat ten Harry, jako doslova měl říct jenom příčná ulice a on i tak to podělá. Jasné. Takže jste Central Hall, jo, můžu víceméně se dostat kdekoliv. Což je hlavní, že jo? To je dobrý. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Je. Hogsmeade, to je ta vesnice, co tady je vlastně u Bradavic, že jo? Tak. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard. Bože, to je profesor Ronan! Můj bože, to je Hawkeye! On tady učí, tak to je hustý, jakoby. The Defense Against the Dark Arts class.
Defense against the dark arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of defense against the dark arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Heckert in charge of our students' education in that regard. Já jsem zatím takhle jakoby jen dokázal, nebo já jsem zatím teda došel čistě k tomu profesoru Rounovi. Rounen? Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the... Jo, on mi určitě ukázal tyhle základy, vůbec jsem to už neuměl dřív. Některé věci. Specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Já budu zatím hrát, že prostě vím úplné hovno, jo. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the Jako on dragon's tam path, jako čekal na nás, víš co? Rather unfortunately, Proč bychom chtěli letět choose us. v cestě, jako kde je drák, jako, chápeš? Ještě k tomu tak agresivní drák, jakože. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today, and remember to use your field guide. It will be invaluable to you, and invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Yep, Hogsmeade. To jsou ty, ne? Není to... Jak se to jmenuje ta vesnice? Prasinky, vole? No nějak tak, ne? Teď mě úplně nebyl co zaslo, jestli jsem jistý. Jo, byly to prasinky, myslím. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? No jasné, no. I did my best, but I'm fairly certain she suspects that we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Jo, jsou to Weasley is a prasinky, brilliant actually. and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Tak, máme tady teda nějaké questy, přímo ukázané na mapě, takže můžeme víceméně jediné, co znamená, že můžeme označit a prostě jít po tom questu, jako takhle. Jo, takže teďka jsem si ho označil, Easy Club. No jasné, mapa je očarovaná, tím pádem jasný, jo, víš co. Vím přesně kam jít. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend.
I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Ano, pane, rozumím. OK. Ještě úplně tady teda nebudeme. Jak to říct? Pobíhat okolo, jo, sbírat, tam jste viděli vlastně nějaký další jako líst a tak. Protože neumím ještě úplně všechny jako ty základní spely. Potřebujeme se naučit aspoň akci, jo. To znamená, že musíme teďko jít do toho charm class. Jo, do té hodiny jakoby očarování bych takhle to mohl nazvat. Jo. Kde se právě naučíme kouzlo akci, no. Tak, potřebuju tady každopádně, dobré? Můžu se mít, nice. Jo, well hello there. Jo, takže půjdeme tady na tuhle hodinu teďka, na naši první hodinu v Bradavicích a potom ještě půjdeme na tu druhou hodinu, kde se naučíme nějakou tu obranu proti černé magii, že jo, to je takový asi základ, který je třeba tady umět. A potom uvidíme, co dál, potom bych možná se tady ještě trošku porozlídl, proběhl bych tady a takhle. OK. Wow, chlapi, hej, vás se stále budu bát, jo, jakoby. Tak, či. Já jsem bohužel vlastně 2 dny zpátky Hej, slyšíte to? Počkej, já to mám v ovladači, já nevím, jestli to slyšíte, ale počkej. Já nevím, jestli to slyšíte nebo neslyšíte, ale bylo cute. Každopádně já jsem říkám 2 dny zpátky bohužel přijelo kočku, takže to bylo takové smutné a tak. Takže jsem rád, že tady se aspoň můžu popetovat tady tuhle. Aspoň, že tak. Dobré, jdem teda nahoru. Jak se tady sakra dostal, tyjo, figu? Děláš si srandu, shit, to je nějaký slabší bratr toho trojhlavého psa, co byl v kámenu mudrců, či co? Těžko říct, no. Tak jo. Haló? Toalety. Je tady něco, co můžu udělat? To není tady, že jo, to je vedle. Fuj, tady si někdo míchá mnoholičný lektvar. To je mega nechutné. A čisto tady je, to můžu teďka vzít. No, já jsem každopádně v první epizodě tam mísnul, jsem tady mísnul strašně hodně jako čestek, které jsem třeba potom vzal v tom druhém průchodu. Pak jsme tady všichni hajzli, protože jsme čistotní, že jo? Takže za to jako, to je trošku jako na nic, no, že jsem tam nechal pár čestek. Ale tak jakoby, víš co, není to konec světa, ty česty si potom naloutím někde jinde určitě, jo, takže tak v pohodě. Nice. Nevím, kdo to mluví, ale nebudu se radši divit. Tady má teda kancel profesor... Profesor Fig má kancel na hajzlu? Bože, by to měl tady? To je jako další učebna. Takže by to bylo nahoře. No to je jedno, říkám. My to budeme teda prozkoumat asi později, jakmile budu umět všechny ty základní spely. Teďka se potřebuji dostat ještě o patro výš, abych mohl na tu hodinu. Jo, tady dívej. Tady máme hnedka schodiště. Bylo to zvláštní, že tam ale profesor Fig měl kancel, když to byl hajzl, že? Toaleta. Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone?
I am afraid it is too late to study now. No to je hajzl. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. To je G, tyjo. To je borec jak cip. OK, nice, akce jo. Tak jo, s vámi jsem zapomněl, jo? Spíš ne asi, ale. Tak, utěkaju! Dobrý. Accio. Akio? Akcio snad ne. That is not bad. No i když, těžko říct. You are a Možná to, co dobu říkám, já špatně. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? No jasně, jak jinak, tyjo. Nováčci tady. I když musím dohánět, že jo, takže možná je lepší, že teďko začnu jako první. Jak je to Akio, fakt že jo? Jo, jasné. Chápu, stůj! More, pojď, ju! Jsem tam. 50 je moje. Akio! Já budu říkat Akcio, to zní líp. More, ale stůj! Ne! Nevadí, to je jenom trénink. Potom na ostro to budu muset vydat. Dobré, je to v tom zeleném jakoby zastavit už, no. To nikdo neviděl tohle. Za jeden správně. Máme pointy, dámy a pánové. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. Tak jo, pojď. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Tak pojď, ne, ženo. Tak co umíš, co? Co je v tobě, ha? Na ty. Aha. OK. Dala zelenou, což teda je zvláštní. Uvidíme, jak to bude, jak na tom bude po druhé. Druhé kolo. Tak pojď. Už jsem to udělal. Easy. Důležité je to na oranžové už pustit. Ne, co děláš? Dobré, už jsem myslel, jako, že mi tam schodí ten můj. To je zvláštní, že na ty jako to neumí, protože při mém druhém průchodu, když hraju za ten Mrzimor, tak víceméně ona dala všechny 3 50, jo. Takže jako to jsem absolutně nedal. OK, easy, i když to bylo celkem close, ale máme to. Ty vole. Dobré, dala další 50. No, já víceméně teďka už nemůžu prohrát, že jo? Nebo můžu?
Můžu, actually. Ještě furt můžu prohrát, jo, takže pojďme to nepodělat, pustím to na oranžové. Easy. Haha. Na ty? So bait? Easy. Easy win. Let us make this a bit more interesting, shall we? Okay. I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Watch this. Tak ukaž se, ne? Ty vole. Malé mi to sejmulo. There we go. No dává jenom zelené, ale jako. Čekej, to budu muset nějak načasovat dobře, ale. Jak to půjde zpátky? Pojď. Oh shit. Dobré, easy. Easy. Mám to. Ne. Už jsem si myslel, že jí to nevyjde. To bylo dost jasné, ale no. Tak pojď. Tak, pust to. To jsem možná brzo pustil. Ne. Ne. Nevadí, furt můžeme vyhrát. Pokud teďka posere, což by mohla. OK. A nebo pokud teďka poseru já, tak prohraju, no. Pojď! Oh shit. Dobré, easy. Yes! Yes, baby. Splendid, máme to. Very good, both of you. Well done. Thank you, sir. Thank you kindly. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. What? Did to bylo mega easy. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Ouagadougou je teda nová, jakoby, nebo jiná škola čara kouzel. Is Ouagadougou much bigger than Hogwarts? Ouagadougou School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Ouagadougou uses one. Takže ve škole Ouagadougou nepoužívají hůlky. Moje hůlka. Tak to jsou určitě slabší ty spely. Spells cast without a wand must be less powerful than those cast with a wand. No, not at all. Wizarding magic cast without a wand is just as powerful. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. Okay. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Ouagadougou, but I am glad to be here at Hogwarts. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Děkuji za spolupráci na ty. Bylo příjemné s tebou komunikovat. No.
Ale, zdravíčko. After my brother learned the summoning charm, it was constant Accio this, Accio that, cutlery flying everywhere. Quite unsafe, really. Ty vole, tam má péro! O můj bože! Dobré no, jako spolehni se, že to budu dělat též tohle, jako. Accio sem, Accio tam. No jo. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Děkuji převelice, pane. First class student. Hell yeah. Takže už teda už umíme teda Accio, to je jedno. Ha! Hell yeah. Holy shit! Aha, já myslím, že to jsou ty lítající, ty klíče, a to jsou lítající nějaké dopisy nebo něco. Zajímavé. No. Nový quest tady máme dostupný. Jo, jasné, to je jakoby... Jo, ta hodina obrany proti černé magii, že jo. Jo, to nebude problém. Máme tady ještě něco, co bych mohl jako najít nebo vzít. Ještě tady někdo chce pokecat? Harry Potter, to je on? Professor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom, but a bit mad. No, dobré. To je teda všechno, co mi řekneš k tomu, chlapče? Dobré, můžu se jít podívat nahoru, do jeho kanclu. Level 1 log. Já se potom můžu vloupat do nějakých těch kanceláří, to je hustý, ty vole. Nebo kabinetu, že jo? Hello, you wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. Thank you, but it really wasn't all that challenging. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be a bit overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I find Professor Ronan's lessons a bit more challenging than you do. WTF. Doslova hodiny profesora Ronana jsou jedny z nejlehčích hodin ever. Jo. Jako nebudem si nic nalhávat, no. Dobré, můžeme jít teda na tu druhou hodinu ještě teda. Což znamená, to je ona. Tak, a teďka mi to ukáže, že? Počkej, ne, hovno. Já to musím kliknout, aha, no jasně. Jo, tady. Jo, takže mi to vždycky takhle ukáže cestu, kam jít, což si myslím, že je taky super cool. Tak, ok, opatrně níž ještě. Tak, no a teďka nevím, co se naučíme tady, tyjo. Jo, protože pro tego už umím. Že jo. Umím Lumus, umím Accio. A umím normálně jako toto, že jo. Klasické basicy. No a co teďka? To už nevím, to už jsem teďko nehrál. Takže teďka je to momentálně first feel, no. Ježiši. Illuminati everywhere, to zní hodně děsivě. Is that all you've got? Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the great poacher raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little.
Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Oh, takže Leviosa se naučíme. No. Wingardium Leviosa! Bro. Je to švihnout a mávnout, dámy a pánové, jo? Nezapomeňte. Levioso. První pokus. Now, let's try something a little larger. Let us begin with the basic cast. Okay. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is spells like Leviosa, tak. Master Pruitt so artfully helped me. Good. Now, the basic cast. Well done. Easy clap, kill him la. Jak dlouho do něho mám jebat takhle? Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair using only Levioso, basic cast. Ty vady, to je jak v té dvojce, můj bože. Tak jo. Haha. Jo, tam vidím i cooldown právě. Co zkoušáš, nemůžeš nic? Dobré, mamo. Not bad for a beginner. You give as good as you get. Easy clap. I put you on the spot and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Zase díky mně máme body, ZMIJOZEL. Dobré mi. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. To bylo fun celkem. A v podstatě to může počít jako obrana proti černé magii, protože přece jenom víš co tam, když borec si víceméně dá tu jeho, víš ten jeho štít. Nevím jestli to je přímo Protego. Počkej, Protego, jo. No měl žlutý štít, no, já mám takový jako jenom spíš odrážení. Tak to víceméně jako platí též, no. Tak. Zas Harry Potter. Oh, I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. Jo, tohle to jsou zmrzy moru, no. To byl aspoň ten borec. Jo, toho si pamatuju. On byl v mrzimorské koleji, no. To je hustý, jak tady všichni prostě se to propojuje, že tady prostě jsou všichni studenti z ostatních kolejí, no. Hello. You drilled Sebastian. He's strong competition. Well done. Thank you. Ty jsi co si? Ty jsi, jo, taky mrzimor, ok. Nice work. Jo, díky, počkej, já tady ještě tohle prozkoumám tady.
Always thought Levioso was for first years. Not anymore. To bude Nebelvír, ne tohle? Nebelvír a tohle to bude Havraspar, yes. Vždycky jsou nějací, no. OK. A ty si co? Ty jsi zmiozel, nice. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Kurva, hej, držte se ode mě, vole, já vás snímu všechny. You might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck, or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the Clock Tower entrance. If you're interested. Samozřejmě. Děkuji, šéfe. No, takže budeme dělat tady nějaké nelegální záležitosti. Můžu se tady vlopat do tohohle? A, nemůžu též, no. Nemám tady ještě žádné skilly v lockpickování, bohužel. To je na nic, no. Dobré. Dobré teda, takže umíme teda 2 spely, to znamená 2 nové, jako takhle. Akcio a Leviosa. A to znamená, že teďka už tady budu moct pobíhat a pokud tady bude nějaká věc, kterou budu moct si přitáhnout, to znamená hlavně, co se týče těch papírů a takhle, tak budu moct prostě to začít sbírat, jo, což je jakoby hlavní věc, co jsem chtěl udělat. Počkej, dívej. Gargoyle. Hogwarts survives the reign of this headmaster. I think we should have a moon calf in charge. Okay. Not sure he's in at the present. Každopádně tady něco. O, Field Guide, další. Tak, můžete klidně přečíst, jestli chcete. Painting of Elias? Zajímavý. Tak. Jo, každopádně teda, dneska by tady asi ukončil. Jo, už jsme tady udělali celkem dost toho. V další části teda budeme dál pokračovat. A nejspíš tady trošku prozkoumám, proběhnu a potom se vydám dál, už tam vidím, že tam mám nějakou misi aktivní, takže tam potom určitě budu moct jakoby jít normálně, no. Tak jo, děkuji moc za pozornost, no a budu se nás těšit do další epizody. S tím se mějte krásně a ahoj.